Rád bych vám představil Alenu, která provozuje dětské centrum Madlenka v Českých Budějovicích, podniká 10 let. Ale co bych vám k tomu říkal? Já myslím, že svůj projekt vám dokáže představit sama. Děkuju. Projekt Madlenka je starý 10 let. Provozujeme pohybové a výukové kurzy pro malé děti a navštěvuje nás týdně 350 miminek a batolátek. K tomu máme kavárnu s herničkou v centru Českých Budějovic a před 3 lety jsme otevřeli první dětské kadeřnictví v Českých Budějovicích. Aleno, je to tvoje profese. Myslíš si, že jsou České Budějovice městem pro rodiny s dětma? Jednoznačně, já miluju České Budějovice a myslím si, že to je v mých očích nejhezčí, nejlepší město pro život s malým dítětem, takže ano, ta vybavenost je tady úžasná a já jsem tady jako maminka na mateřský byla velmi spokojená. Aleno, děkuji ti za velmi příjemný rozhovor a myslím si, že tady všichni z Budějovic mají dobrý tip, kam se svými malými dětmi. Já děkuji za návštěvu.